Dobrý den, máme zde další hodinu matematiky online. Věnujeme se funkcím. Minulou hodinu jsme si řekli, co je to linární funkce a dnes si ukážeme dva příklady na užití lineární funkce. Takže pan učitel nám jenom říká, jestli umíme řešit. Pouze připomeneme na začátek, že lineární funkce dána takovýmto předpisem, kde k a K jsou libovolná čísla, grafem, že je přímka definičním oborem jsou všechny hodnoty osy X a to Q nám ukazuje úsek na ose Y, který vytíná teda ta přímka. Tak, pojďte, máme zde první příklad. V, to, v autopůjčovně beta pronajímají auto za paušální částku 800 korun a za každý ujetý kilometr si účtují 8 korun. V půjčovně alfa nemají paušál, za ujetý kilometr si účtují 12 korun. V půjčovně gamma chtějí jednorázovou částku 2400. Která půjčovna je kdy výhodnější? Tak podívejte se, tak toto asi bychom těžko řešili nějakými rovnicemi. Tady se nám velice dobře osvědčí řešení pomocí grafu. Takže my si tady teď sestrojíme graf a uvidíte, že, nebo grafy, tři grafy, a uvidíte, že ty grafy nám velice pomůžou. Já začnu tou půjčovnou alfa, proto si ji zvýrazním a označím si modře, že i ten graf a vše budu dělat modře. V půjčovně alfa nemají paušál, za ujetý kilometr si účtují 12 korun. Takže já si tady sestrojím graf, víme, že je to přímá úměrnost, není tam paušál nebo lineární funkce, bychom mohli říct, přímá, zá, nebo přímo úměrná závislost, takže vzdálenost v kilometrech a vlastně cena, kterou zaplatíme v korunách. Tak když neujedu žádný kilometr, tak nebudu platit nic, protože není tam paušál. Tak za nula ujetých kilometrů to bude 12 x 0, nic jiného. Pokud ujedu 100 kilometrů, tak to bude 100 x 12. No, to je 1200 korun. Tak, pojďte si pět na autopůjčovnu Beta. Ta pronajímá auto za paušál, takže vždy zaplatíte 800 korun, ať ujedete jeden kilometr nebo tisíc kilometrů. A pak ještě si učtuji za každý kilometr, ale všimněte si, tady je to jenom 8 korun, zde chtěli 12. Takže půjčovna beta si dám oranžově. Tak když neujedu žádný kilometr, tak určitě zaplatím těch 800 korun a plus 0 krát 8. Jo? Takže 800 plus 8 x 0, takže 800 korun. Když ale ujedu 100 kilometrů, tak zaplatím zase těch 800 korun plus 100 x 8, takže 800 plus 800 je 1600 korun. Tak to by byla beta. Pojďte si pát na tu gamu, dáme ji červeně. Ti chtějí jednorázovou částku 2400 korun a je jedno, jestli ujedete 100 nebo 200 nebo 0 kilometrů. Takže gamma, když neujedu ani kilometr, zaplatím 2400. Když ujedu 100 km, zaplatím zase 2400. Můžeme teď strojit grafy. Takže já si tady na osu X, všimněte si, jsme šli vzdálenost 100 km, ale my tady chceme zjistit ještě, kdy je výhodnější, tak si dáme 100, ale dáme třeba 300. Tady vidíte, že ty částky byly po 2400, tak dáme třeba po 4000. Tak, teď si strojím graf pro alfu, pro první půjčovnu. 0,0, 0, 0 a 100, 200 100, 200, takže bude procházet tímto bodem, takže ta přímka bude takto. A víme, že je to přímá úměrnost, protože prochází počátkem. Druhá beta 0,800, takže 0,800 budeme začínat v tomto bodě a 116 je zde, takže ta půjde nějak takto. Tak to už je lineární, ostatní lineární funkce jsme nazvali v předchozí hodině. No a gamma, pro 0 je to 2400. Pro 100 je to 2400. Takže ta bude takto podorovně. To je konstantní funkce. A tady ta konstantní funkce nabývá jedné hodnoty a to je 2400. Tak a teď pokud se podíváme, tak vidíme, že ve vzdálenosti 200 km, to je tento bod, do 200 km je nejvýhodnější ta, co je nejnižší. To jsou naše nejnižší náklady. To je ta modrá. Takže alfa je nejvýhodnější do těch 200 km. Nejdražší je teda gamma, protože je Ale od 200 km se to zlomí. A jakmile bychom už ujeli 201 km, tak vidíte, že už je nejlevnější gamma. A nejdražší naopak bude alfa. Takže ta beta ve skutečnosti vůbec výhodná není není výhodná ani do 200 km, ani na 200 km. Vždy bych si vybral jinou, takže pokud bych věděl, že pojedu třeba 150 km, tak bych si vybral alfu. Pokud bych jel 300 km, vybral bych si gamu. Tu betu bych si nikdy nevybral. Tak to by byl tento příklad a zkusíme ještě jeden příklad. Prodejce zeleniny chce dovést na trh úrodu hroznu a prodávat ji za 40 korun za kilogram. Cesta na trh a zpět ho přijde na 200 korun. Kolik kilogramů hroznů musí prodat, aby vydělal 440 korun? Tak, on má nějaké náklady. Ty náklady jsou spojené s tou cestou tam a zpět a ty musí zaplatit. Ať prodá nebo neprodá hrozný, vždy těch 200 korun zaplatí. Takže on prvně musí prodat hrozně, aby vlastně tyto náklady jakoby vykompenzoval a teprve pak začne vydělávat. Takže můžeme si to takto rozepsat. Takže hmotnost hroznů MH v kilogramech a zisk v korunách. Tak a můžeme teď vyzkoušet, já se tady dám jenom po 3 kilogramy a pak ten graf bude samozřejmě po větší množství. Takže pokud neprodá ani 1 kilogram, tak furt platí těch 200 korun. Takže pro 0 je to je minus 200. Zisk. Máme tady zisk. To na jeho zisk je minus 200 korun. On vlastně dal ze svého 200 korun tím, že tam musel dojet a zaplatit 200 korun za benzín. Takže je minus 200 korun, to je ta doprava. Pokud prodá kilogram hroznu, vydělá 40 korun, ale pořád tam má těch 200 korun, který musel zaplatit. Takže 40x1 minus 200, to je ta doprava. Dostaneme minus 160. Tak vidíte, že pokud už prodal 1 kilogram, tak už ten dluh, který tam měl na té cestě, už snižuje. Za 2 kilogramy, když prodá 2 kilogramy, vydělá 80 korun, to je 40x2. 40 korun za kilogram, tak 40 krát 2, je to, co vydělá. Ale musíme odečíst teda těch 200 za tu dopravu. Takže už je minus 120. Pro 3 už by to bylo zřejmé minus 80. Tak, my teď můžeme strojit graf. Takže já si tady vyznačím, pojďte, musíme jít i do záporných hodnot, proto mám tu osu tady Y i do záporných hodnot. Takže 0 minus 200. X je 0, Y je minus 200. Takže začínáme v tomto bodě. 1,160. Když prodá 1 kilogram, budeme minus 160. Já to teď tady vyznačím. Takže takto by byly ty body. Vidíte, pro trojku minus 83, minus 80. Teď si můžeme všimnout, tak to nějak vypadá ten graf a z něj co vyčteme. Tak až po 5 kg je furt v mínuse. Jsme po to jsou x. Furt jsme v záporných číslech. Pro 5 kilogramů, je zisk na nule. Takže když prodá 5 kg, tak ani nevydělal, ani neprodělal, je na nule. A jakmile už prodá 6 kg, tak už je 40 korun v plusu. Tak a my se teď ptáme, kdy má vydělat 440. Takže jdeme na osu Y, tady je zisk 440 korun. Takže ze 440, já teď půjdu na ten graf a zjistím, že je to. 16 kg hroznu. Takže aby byl v zisku 440 korun, musí prodat 16 kg hroznů. Pokud bych se zeptal, že chceme jenom třeba 320 korun zisk, tak 320 korun je zde, zase půjdu, tak by stačilo prodat 13 kg. Když bychom chtěli jenom 200 korun, aby byl v plusu, tak 200 korun znamená prodat 10 kg hroznu. Tak bychom mohli pokračovat. Tak to byly dva příklady na procvičení. Tak snad jsme si uvědomili, že ty grafy mají význam a že se pomocí nich dá velice dobře řešit takovéto úlohy, kde máme různé hodnoty a potřebujeme pro různé hodnoty, ať už té nezávislé nebo závislé proměné, určovat tu druhou hodnotu nebo hodnotu té druhé proměné. No a já si s vámi rozloučím. Odkazem na další videa do matematiky, fyziky a informatiky a budu se na vás těšit u dalšího videa, které bude věnované funkcím. A asi si něco řekneme o tom, co je to rostoucí a klesající funkce. Mějte se pěkně a naschledanou.